zemětřesení v Japonsku. Blíží se obří tsunami. Zvedlo obrovskou vlnu tsunami. Pro jadernou elektrárnu Fukushima praskne-li nádoba reaktoru, je konec. To znamená radioaktivní katastrofu. Otevření předtlakových ventilů zatím nikdo na světě neskoušel. Protože jsme ale bez elektřiny, musí se to udělat manuálně. Pár odvážných lidí, zvedněte ruku, kdo si tam troufne jít dobrovolně, se pouští do sebevražedné mise. Pojdu, hlásím se. Já pojdu tak. Film podle skutečných událostí. Zařiďte to vy. To tu máme chcípnout. Fukushima v úterý ve 20:15 na JOJ Cinema.